Tak nazdar lidičky. U mikrofonu Maser.cz, vítám vás u Battlefly 1942, free play. Že tady tak budu hrát s kámošem. Sorry. Grafiku jsem si stáhnul, aby to nelagovalo tolik. Ale jedna kulka je po mně, jo. Vůbec mi to nejde. Padat připojení, tak to se teda po... Stay campnem. Wow, tak zase nic. Říkám, že prohráváme. Že by to moje grafika nestíhala. Ale... Bohužel. To... No, super. Jenom se přesedla. Focus. Mně se nedaří, když se voda vaří. Na kávu. No tak, on to nedokáže přeskočit, nebo co? Super. No,
Ale tak co je, doufám, že je. No. Vůbec nevím kam. Máme Ačko, jo? Nebo Bčko? Tady je nějaký chumel. Se tam půjdem podívat. Aha, sorry, kamo. Mě to je zničený. Já jsem zvyklý z Blacka normálně. Poskakuju jak zajíc. Jinak hraju za Recona, nebo za Assaulta. Teď nevím, jak se pletlo. Kurňa zase mě. Grafika je teda obstojná, já to mám stažený, takže. To nestihnu. Dělej duby už. Já nic nevidím. Lama. Tak je to moje první zkušenost onlineově s Battlefirem, že jo. Protože jelikož trojku jsem sice hrál, ale neměl jsem internet, takže jsem to tam mohl hrát. To jsem to půjčil. To je taky další věc. Kuky. Vyšly náboje. Vidíte moje žalostné skóre, jo? 5-9. Zatím teda nejsem úplně poslední. Padá. Ne. 7-9, že by se mi dneska dařilo. Svářeckou kuklu máš na hlavě, oka. Barbarkona. No tak 7-9.